Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady máme opravdu hodně speciální video. Říkám to úplně po každý. Dneska si popovídáme o Summer updateu, což je opět jeden z největších updateů v celý Brawl Stars historii. Přibylo toho strašně moc, já to tentokrát nemám napsaný na kalendáři, ale v telefonu a doufám, že s tím nějak společně prokoušeme. Je to zase asi jedno ze 100 videí, na který mám připravený scénář, protože já to opravdu nikdy nedělám. Pokud se ti dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdyby si ho ohodnotil lajkem, můžeš mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáš, protože jsem si skoro jistý, že nemáš. Každý druhý nebo třetí z vás, co kouká na tohle video, ten odběr přihlášený nemá. Tak mi ho přihláš, můžeš si zakoupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku a jdeme se vrhnout na tyhle ty obrovské novinky. Do hry přidali novýho brawlera, 4 nový skiny a spoustu, ale opravdu spoustu dalšího. Já vás furt napínám. Novým brawlerem je Tick, jehož hlavním etekem je to, že vyhodí 3 miny, které při kontaktu vybuchnou. V momentu, kdy na ně někdo během 4 nešlápne, explodují sami, takže dobře myřte. Jeho super abilitka se jmenuje Head First a ta funguje tak, že vystřelí svoji hlavu, která automaticky letí na vašeho nepřítele. Ale pozor, ta letící hlava, která vašeho nepřítele nahání, se dá ještě zničit. Takže pokud má váš nepřítel trošičku štěstí a hodně dobrý aim, tak vaši superabilitku může zastavit. No a konečně jeho star power se jmenuje Well Oiled a ta způsobuje to, že jeho regenerace zdraví začíná o 2 sekundy dříve než běžně, nebo než u všech ostatních brawlerů, protože znáte to, vystřelíte, musíte být v klidu, jdete se někam schovat, prostě nic neděláte, maximálně chodíte a vám se po pár vteřinách začne doplňovat zdraví, jenže Tykovi se začne doplňovat o 2 vteřiny dřív než ostatním. Takže vystřelí, vteřinku dvě je v klidu a najednou už se mu doplňuje zdraví, což se mi zdá teda jako úplně brutální tohle, jo? Přibyly 4 nový skiny a to Mechabow, Mechacrow, RoboMike a RoboSpike. Je to celkově takový hodně transformerský robotický update a upřímně mě se to hodně, ale opravdu hodně líbí. Taky přibyly nový mapy, balancely hru, opravili bugy, přidali nějaký grafický úpravy. Pojďme se kouknout na něco zajímavějšího, sakra. Do hry taky přidali Star Points, což je nová měna, kterou můžete použít na koupi Star Skinů, což jsou úplně nový skiny, které právě jdou kupovat jenom za Star Pointy, za tu novou měnu. To vám všechno taky ukážu, jelikož se to teďka v shopu všechno nachází. Supercell taky uvedl, že se dočkáme více využití těch Star Pointů někdy v budoucnu, protože, jak jsem říkal, teďka je můžete použít jenom na koupi skinů, ale v budoucnu prej tuhle tu měnu budeme moct využít ještě nějakým jiným způsobem. Star Pointy získáváte po skončení sezony anebo za rankování vašich brawlerů, ale pozor, je tu jenom jedna primitivní podmínka, musíte mít na účtu alespoň 500 pohárků, což hej, to 500 pohárků snad máme všichni, ne? A další obrovská věc jsou Star Power. Těch totiž do hry přidali, anebo spíš přidají 27, což znamená, že každý brawler, který se momentálně nachází ve hře, dostane novou Star Power. Jak jsem ji říkal úplně na začátku, tenhle ten update se jmenuje Summer Update, neboli letní update. S tím se taky pojí to, že Star Powery budou vycházet po dobu celého léta, neboli každý týden vyjdou 3 Star Powery. V moment, kdy ty nový Star Powery do hry přidají, máte dvě možnosti, jak je získat. Buď vám padnou z nějakého boxu, anebo půjdete do shopu, kde si je za určitý obnos coinu koupíte. S tím, že pokud jste pozorní a alespoň trošku se orientujete v Brawl Stars, tak víte, že Star Powery samozřejmě už ve hře jsou a jak jsem říkal, teďka přibydou další Star Powery. Což znamená, že teďka má každá postavička 2 Star Powery. Ne, nemůžete používat obě najednou, ale můžete si jenom jednu z těch dvou selectnout. Na to pozor. Ano, skutečně jsem si s tím dal práci a teďka vám přečtu všech 27 nových Star Powerů. Každou tu Star Poweru jsem si musel dohledat, přeložit a ověřit, pokud to samozřejmě bylo možné, což u většiny Star Poweru ještě ne, protože tady to je spíš takový jenom fantazírování a pořád tady spíš tak jako sneak peekuju, než abych vám ukazoval reálný update. Ale i tak, mám tady pro vás list všech 27 Star Poweru, opravdu jsem se pro vás takhle obětoval, takže sakra. Oceň mojí práci lajkem, prosím, nebo tím odběrem, budu moc rád. V moment, kdy Shellyn život klesne pod 40%, se jí život doplní na 100%. Instantně, je to instantní heal. Ale pozor, to platí jenom jednou za 20 vteřin. Nitty medvěd bude hitovat dvakrát rychleji než doteď. Rychlost a vzdálenost Coltovy střely zvýšená o 11%. Bull dostane shield, jakmile jeho život klesne pod 40%. Tureta, kterou má Jesse, bude odteď střílet odrážecí střely. Brock dostane 4. náboj v ammo baru. Dynamikeovo superability bude ubírat o 1000 bodů víc. V moment, kdy Bow vystřelí superabilitku, nikdo mu není šlápne na tu minu, tak se nebude moc 2 vteřiny hýbat. Chápem. El Primo bude na 5 sekund o 32% rychlejší po použití superabilitky. Barleyův attack bude silnější o 140 damage za sekundu. Pokovo superabilitka bude od teďka ubírat nepřátelům 1200 damage. Rosa bude během superabilitky ubírat o 200 hitpointů víc. Rico bude běhat o 34% rychleji, když mu život klesne pod 40%. Penny na Tureta. To úplně debilně. Po výstřelu na místě dopadu zem na 3 sekundy zapálí. Je to úplně strašně špatně formulovaný, jo, ale Penny na Tureta udělá.
a tam, kde bouchne ta rána, se zem na 3 sekundy zapálí. Lepší. Karlovi budou všechny střely ubírat o 30% míň, což znamená, bude schopný vstřebat o 30% damage, poškození, jo. Když Piper někoho hitne, instantně si nabije. Pam Tureta bude od teďka nepřátelů ubírat 300 damage za sekundu. Frank získá 1000 života. Jo, to je všechno. Když se Bibině načte její super útok, ne super abilitka, pozor, ale takový ten její odraz baseballkou, vše jí o 30% míň ubere. Zase jako u Karla bude schopná vstřebat o 30% víc všeho poškození. Pak tady byla samozřejmě zmínka i Mortisovi Star Power, ale tu jsem 100% nepochopil, nikde jsem o ní nic nenašel a tu radši přeskočíme, o tý si povíme, až bude opravdu ve hře a až se o ní bude vědět víc, protože nechci tady rozšiřovat nějaký fake news, jo. V moment, kdy Tara vystřelí tu svoji super abilitku a vlastně otevře se takový ten portál vcucávající všechny vaše nepřátele, tak z toho portálu vyleze Tary temná sestra, pozor, bude to nějaká zatemněná Tara a bude healovat vás i vaši spoluhráče. To je snad zatím opravdu úplně nejvíc hustá Star Poweru, jakou jsem tady četl. Když Jeanovou superabilitkou trefíš spoluhráče, dodáš mu 2000 HP. Jehly ze Spikeova útoku mají teďka větší pravděpodobnost, že trefí vašeho nepřítele. Crow bude ubírat o 100 víc, když mu život klesne na 50%. Leon získá 600 HP za sekundu při aktivování jeho superabilitky, to jeho zneviditelnění. A nakonec Tiku Freeload Time bude o 15% kratší. Jo, měl jsem na sobě sluchátka celou dobu, já jsem si to moc dobře vědomý. Teďka si totiž všechny tyhle informace předvedeme v praxi a podíváme se na ten update in-game. New in Brawl Stars. Star Points. You can earn star points by getting a brawler to 500 trophies and above. At the end of a season, some of the trophies, about 500, will be converted to star points. You can also earn star points by ranking up your brawlers. You receive 2,400 star points from your previously ranked up brawlers. Že mám krásnou angličtinu, děkuju. Sebereme si moje star pointy a jak vidíte, na můj účet se teďka přičetlo 2400 star pointů. Shop je taky novej, prosím pěkně, shop úplně předělali. Nově je teďka shop rozdělený podle offers, daily deals, skins, star shop a resources. Nesnáším to slovo. V oferkách najdeme oferky, potom jsou tady daily deals, což jak můžete vidět je tady dokonce jeden daily deal zdarma a to 8 power pointů na Barleyho. Děkuju pěkně. Potom jsou tady skins, kde najdeme skiny. Starshop, kde najdeme skiny za starpointy. Těch starskinů zatím ve hře moc není, ale v shopu teďka můžeme najít dva starskiny ve starshopu. Linebacker Bull, který stojí 2500 starpointů a Gold Mecha Bow, který stojí 50 000 starpointů. Já nemám absolutní představu, jak rychlý bude farmení těch starpointů a jak dlouho nám bude všechno tohle trvat. Tak jako tak, já jsem kluk chytrej, tenhle skin si rozkliknu a jdu si ho vyzkoušet do Training Cave. A je to teda bow, takže místo těch svých třech šípů vystřelí 3 rakety, protože je to Transformer, že jo, je to nějaký robot. Tady nevidím nic jako extra novýho, miny jsou pořád stejný. Jako abych za tohle dal 50 000 star pointů, nevím. Dále tu je ten skin na Bula, ten si taky zkusím. Na Bulovi nevidím nic special, doteď vlastně byl ve hře ten skin v červený barvě, který vypadá snad úplně stejně. Jediný co, tak jeho rány jsou teďka modrý, jeho střely. Ok, všechno pořád stejný. Další velká novinka, kterou jsem vám zapomněl říct hned na začátku. Skiny na vaše oblíbený brawler už teďka můžete koupit jenom v shopu. Už to není tak, že teďka půjdete na svého oblíbeného brawlera. Nemůžete jít třeba na Poka, přijíždět si, jak jste byli zvyklí, mezi těma skinama, s tím, že jste tam zobrazovali ty, který máte i ty, který nemáte. Ta možnost dokoupení už tady teďka nefunguje. A pokud máte vyhlídnuté nějaký skin, který chcete koupit, tak se na ně musíte počkat, až se objeví v shopu. Těch 27 star powerů vám ukazovat opravdu nebudu, protože ty star powery ani nemám, ale můžu vám ukázat, jak funguje to přepínání. Tady nahoře máte první star power, tady nahoře máte druhou star power hned vedle toho a vlastně mezi jednotlivýma star powerama překlikáváte, ekvipujete, selektujete. A poslední věc, kterou si v dnešním videu zkusíme, bude určitě Tick. Tick je úplně jiná liga, dámy a pánové. Tick je prosím pěkně Trophy Road Brawler, což takový brawlery tady máme snad jenom 2-3. Bow od 3000. Dynamite od 2000, já zapomněl. Brock od 1000. A Jesse od 500. Teď je teda Trophy Road Brawler a toho můžete získat o 4000 pohár, což mám pocit, že na těchto místech byl dřív Megabox, ale nechci kecat. Takže pro mě už to je jenom 351 pohárků a budu mít odemknutý otyka, protože jiná možnost na jeho získání tady není. Takže konečně nějaká motivace, abych se snažil získat ty 4000 pohárků. Jak jsem už říkal, vystřeluje 3 miny, které vybuchují při kontaktu. V moment, kdy se jich 4 sekundy nikdo nedotkne, vybuchují sami. 21, 21, 21, 21.
Jo, jo, tohle už by odpovídalo. A jeho super abilitka je ta vystřelená hlava, že ano? Tak to zkusíme. Má hrozně malý range takhle, ale jak jsem říkal, ona lítá. Tak schválně vystřelíme to doprostřed. Vystřelíme ji doprostřed, měla by trefit toho snipera napravo. Jo. Takže opravdu útočí na nejbližšího oponenta, který ho vidí. Tohle to byl Tik, dámy a pánové, tohle to byl Summer Update, tohle to bylo video od vašeho oblíbeného youtubera. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, pokud jste se dozvěděli něco nového, nebo pokud vám tohle video prostě přišlo nějakým způsobem zábavný, naučný, celkově dobrý, tak ho rozhodně hodnoťte lajkem nebo odběrem. A pokud chcete, můžete mě ještě podpořit koupím mýho merče, který najdete pod prvním odkazem v popisku, nebo tady nahoře na kartě. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.